Ahoj lidičky. Ahoj. Tak jste viděli, počasí je venku fakt hnusný, by člověk ani psa nevyhnal. Akorát, že Verča mě vyhnala a já budu muset zasázet nějaký stromečky ještě. No ale jinak potom se přesuneme semka, v baráku. A začneme bourat ty bříčky, jo? Tady náhled. A ty bříčky bude bourat kdo? Já prosím. Takže jsem vědavý, kolik toho dneska udělá Verča a bude tady s náma celý video. Já jsem teda myslel, že tady bude jenom půlku videa, ale bude tady s náma celý tohle video. Takže my teďka zasázíme ty stromečky a pak se hnedka přesuneme tady dovnitř a začneme to tady upravovat. Takže jdeme na to. Takže lidičky, jak se na to podíváme? Časozběr vám dám až nakonec úplně. A že takhle to valíme. No. Takhle to valíme. Teďka bude obídek, takže se chystáme na obídek a tady jsem to takhle nějak podepřel, že bych to tam jako nechal, jo? Ať to nemusím znova stavět, ale jelikož jsme rozhodli, že tady bude všechno úplně jinak, což vám potom řeknu, až to tady vyklidíme, tak jsme si to vymysleli, takže to půjde taky dolů, ten překlad. Jo? Jo, všechno půjde dolů. A tady ta zeď ta se taky zbourá teda, bude se posouvat. No, to stejně prd drží, od toho člověk drcne, ono to jde k zemí hnedka, jo, to je špatenka. Tak, takže jde se papat. Tak lidičky, bouráme jako život. Jo, jsem po obědě, plnej energie, jo. A ty tvárnice, jo. Ty jsou buchví z čeho? Nebo buchví z čeho? Ty jsou z nějakého spilín, hoblín. Spíš pilín, váží to úplně prd. No. Vydrží to úplný prd. No, jestli tam něco uvidíte. No. Takže všechno půjde pryč. No, takže. Takže to tady máme všechno teda už a já tady ještě Verči tady kousíček ubourám, aby na to došahla a mohla rozebírat. A tady jsem sundal i ten překlad nakonec. No, takže to tady teďka vypadá strašně. No a to jde, jdem odvážet, Verča jde bourat. Příčky jsou skoro zbouraný. Tady nám chybí ještě jeden kousíček. Tady. No, ještě Verča dneska dodělá prej. Ona teďka odběhla na zahradu. Na chystací kousek na česnek. Tak se tam za něj podíváme. Jinak vlastně tady ten... A zeď, co tady stála, no, ta příčka. Tak všechny takový ty cihle z ty dřevotřísky. Nebo z čeho to bylo, asi jo. Tak dvě valinky a je to pryč. No. Tak. No. Takže tady valíme. No, tady je ten kousíček, co ještě musí dneska pryč. A budem vyvážet. No a ještě se podíváme za tu Verčou, co tam vlastně na té zahradě tvoří. Tak a tady máme Verču. Chystá tady kousek na česnek. No. Si to teďka nachystá a když přijde ten správný čas, tak to tam jenom napíchá a bude to. A mám novou jabloňku.
Tamhle někde stojí. Nová jabloňka. Obrovský strom je to. Jo, asi takhle vysoký. Metr pade. Jedna větev. No a já jdu. Já jdu teda vozit zase. Takže lidičky, pro dnešek končíme. Takhle jsme to tady všechno vymasili. A i tu zitečku malinkou tu už nestíháme. To necháme Verči na příští. Takže Verča sem pojede se mnou ještě teďka, v druhé půlce videa. A Verča tady vlastně dodělá ty cihličky odnosí tamhle na hromádku. Jo. A jakhle. Tam to pěkně přibývá. No a až to Verča všechno odnosí, tak si tady tohle to ještě zbourá a já budu už vyvážet zase. No. Takže nastartuju si bagříka a začnu to tady ramovat všechno. A až se to tady vyramuje, tak se rozhodne, jak si tady ty příčky teda postavíme znova. Už máme nějaký plán, ale to vám ukážeme až v dalším videu. Takže teďka vám dám časozběr, tamhle pěkně stojí, takže vám tam teďka pustím záznam a přesuneme se do dalšího pracovního dne. Lidičky, máme tu další den. Začali jsme dneska časozběrem, tak se vám to pěkně přehouplo v časozběru do dalšího dne. A co jsme tady dneska vytvořili teda, jo? Tady to máme jakoby nachystaný už. Jo? A tady je vlastně ten schod, jo? Protože tady bude ještě o 10 cm víc jakoby polystyrenu, tak proto je to tady o těch 10 cm víc jak tady. No, jinak já dneska vlastně celý den vyvážím. Verča tady ubourala zbytek ty zítky, odnosila ty cihličky a já vozím. No a teďka se podíváme, kam se nám Verča ztratila a co vlastně teďka dělá. Mám valinku nachystanou. Tady jsou zase nějaký kameny. Tady vlastně nechávám do základu potom. A jdem za tou Verčou. A Verča nám tady dneska sází česnek. No, tady si to nachystala vlastně minule. A
Teďka tady pokračuje sázení. No. Byli jsme tady s Verčou v pondělí. Dneska máme středu. A do tohohle videa vám dám ještě sobotu, co tady budu s Mařenkem. Verče už tady s náma nebude, ale bude tady Mařenka místo ní. No, takže já se přesunu zpátky a jdu zase vozit. Takže pro dnešek s vozením končím, jo. Mám tohle to všechno odvezené. Ještě mi zbývá tady. Jo, a tady jak stojí Verča. No. Venku už je tma, nebyl problém, ale problém mi začalo pršet. A já se tam nahoru nevyhradu s tou valinkou. Jak je to mazlavý a klouzavý. Takže. A ještě se podíváme, kolik jsem co vlastně odvezl, jo. Tady jsem si udělal takový tahák. Za dnešek jsem odvezl 14 valínek, jo. Což je 70 kotoučů plných, ale jako fakt vrchovatých. Jo. Hlína, podle tabulky, co jsem se díval na internetu, tak by měla vážit 1,5 až 1,7 tuny. A když bude mokrá, tak až 2,2 tuny. Jo. Jelikož valínka má korbu 0,4 kubíků, jo, udělal jsem 14 valínek, tak je to 5,6 metrů krychlových. A na váhu, když budem počítat, že to má 1,6 tuny, tak na váhu by to mělo mít skoro 9 tun. Jo. Takže to jsem tady dneska prostě nahrabošil, jo. Vlastně tady z toho kousku, jak stojí bagřík, plus tady tohleto, jo. No. Takže asi tak, jo. Jinak na ty valince, ta valinka má vlastně korbu na 400 kg, já na ně vozím tak asi 600 kg, jo. Takže je jasný, že to brzo někde něco praskne. No. A já teďka ještě musím zase bagříka, jo. Namazat, vyměnit volej, takže volej ten si musím koupit, takže ten vyměním příště. Takže už máme 120 motohodin a při 120 máme měnit. Takže volej vyměním příště, ale teďka vám ukážu, jak vlastně se to maže tou maznicou. Já z ní mám takovou radost, prostě vám to musím ukázat. Byly tam dotazy, kolik vlastně ta maznica stojí, jo, tak jo. A jak jsem s tím spokojený, takže jako jsem s tím spokojený velice. A stálo mě to 1000 korun jít dopravu, jo, tady ta hadička a tady ten konec. A je to také člověk nasadí. Jo, takhle párkrát. Máčknu a je to. Takhle prostě promažu celý bagřík. Ani se u toho nezaprasím moc. Prostě krása, jsem spokojený. Tak. No a my teďka s Verčou si to tady proměříme.
A musíme vymyslet, jak tady ty příčky teďka znova postavíme. Takže my to proměříme. A v další části videa vlastně už to všechno dodělám s Mařenkem. Verča tady chuděra nebude, bohužel. A naznačíme si, a kde budou tu příčky. Takže v další části videa uvidíte, jak se budou stavět, nebo kde se budou stavět příčky. Takže lidičky, pokračuju. Dneska bez Verči měl by přijet Mařenka. Akorát, že nemůžeme už vozit k sousedovi, protože Valinka by se tam prostě nevyhrabala. No, takže my budeme vozit na dvůr s Mařenkem. No, teďka ještě než přijede Mařenka, tak mě čeká výměna volejčku tady na bagřičku, takže vyměním volejček akorát. Chtěl jsem měnit volejček i na Valince, ale nemá to cenu, takže se s tím nebudu zdržovat, když teďka nebude jezdit, takže ho vyměním třeba příště, až přijedeme, nebo tak nějak. Nebo až sleze ten sníh, on teda ještě určitě sleze do Vánoc, jo. A ať to můžu dělat venku za světla pěkně. Takže já jdu na ten volejček a pak se s Mařenkem hnedka vrhneme tady do těch zbytků, co tady máme. No. Tak jdeme na to. Nebo jdu na to zatím. Lidičky, jak jste viděli, Mařenka je tady. A my jsme tady vlastně dodělali tady ten roh. A tady už to mám takhle celý stržený. No, vlastně o 10 míň jak vedle. No, vlastně. A tady jsme zase problémeček, jo. Tady ještě je ten základ špatný. Takže to pak budu muset taky postupně dozdít, no. Bohužel. Tak koupelna bude. Jo, tady vlastně odsaď. Až do toho rohu, to je nějakých 3,40 m. A tady to bude od rohu pod to okýnko, nebo nějakhle s tím okýnkem to bude končit, to je 3,5 metru. No. A my teďka odvozíme tady ten zbytek a pak naděláme všude jakoby drážky do země na ten novej základ na fyzičky. No, co tady budeme stavět. No, což bude tady, takhle bude jedna, takhle to vede. Jo, tady takhle jak je ten leď a pak tamhle za bagříkem a ještě tam za tou stojkou zelenou. No a tady nám vzniknou takový tady vlastně od toho rohu na ten sloupek, tak nějak zhruba dřevěnej, tak tam vlastně zůstanou dveře, jo. Takže ty dveře budou. No, teďka je to míň, jo, ale ve finále ty dveře budou nějakých 150, to zůstane o tom. Takže my jdeme vyvážet tady ten zbytek. Thank you.
hlásím, že mám hotovo. To, co jsem chtěl, mám hotovo. Takže tady je takhle základ na dvě příčky a to bude koupelna, jo? Dveře budou někde tady do ty koupelny. Jo? Měly být z obýváku, ale nakonec budou z kuchyně. Tady zhruba jsem vynechal vlastně od zdi. Po tady další zítku, co bude, tak tam je zhruba 1,50 m. Čistý průchod na dveře bude 1,40 m. No, takže mám takovýhle základek, který udělaný, nachystaný. No, a tady je vlastně taky ještě příčka. A tady taky příčka, jo. Tady budou její dveře do té místnostky budou taky z kuchyně a ty budou co nejvíc tady ke zdi nalepeny. A budou jenom 80. A pak je tady vlastně ještě jeden takový základ a to je vlastně mezi pokojama jenom příčka. Tady je to takhle uskočený, protože Verča chce, aby vlastně od téhle ty zdi po tu zeď, co budu stavět, tak aby tam byl 30 cm schod a že tady na tu stěnu přijde regál průkům na knížky, na hračky, na blbosti, jo. A tamhle ty dveře, ty přijdou taky zazdít. Bude se tam chodit vlastně schodby. No, takže to by tak nějak bylo. Jo. No lidičky, já už toho mám dneska teda jako plný kecky, jak se říká, protože jsem tady od 9 od rána a teďka máme nějakých 7 hodin, jo, zima jako je, no, je tady asi 5 stupňů jenom podle teploměru, co tady máme, a takže to je pro tohle video vše. V příštím videu budeme zalévat betonem tady ty základy, co jsem tady tak nějak vytvořil, a vystavíme si zhruba 2-3 šáry cihel a pak se dá izolace. No, takže to je pro tohle video vše. Takže palec nahoru, kdo nemá odběr, tak odběr. Zvoneček, ať vám něco neuteče, a u příštího videa. Ahoj.